Ještě jednou krásný dobrý večer, přátelé, docent Roman Šmucler. I vám dobrý večer. No, vám dobrý večer a hlavně divákům, to je úžasný, no, kolik jich kouká. Tak tuto hodinu, super, no, super, že? No. A už jsme tady nějakou dobu. Nevím, jestli jsem se vás na to už někdy ptal v těch předchozích rozhovorech, ale tak si říkám, že vás musí, pane docente, trošku trápit ta představa, že už jste mimo show business. Vy jste původně moderátorem, původně ne, mimo jiné jste byl moderátorem, vy jste lékařem tělem i duší, ale není to tak, že se vám zasteskne potom, že byste si něco odmoderoval někdy? Ne, to jo, tak já to dělám, možná, jestli mi chcete nahrát, nevím, že jsem si teďka udělal, jsem si radost, že jsem si udělal talk show jako podivku a asi jich teďka pár ještě udělám, no, protože jsem ukázal, že o tom docela jako zájem, protože mě to prostě bavilo, že s panem Polreichem a udělali jsme nějakou jako zábavu pro lidi a jako mě to samozřejmě baví, ale jako vlastně politika, nebo třeba to, co děláme tady, nebo učení různě po světě, to všechno je show business jinými prostředky. jako, když ty studenti nemají usnout, tak musíte se snažit být nějak vtipný, musíte něco říkat, takže to člověku jako nechybí. Ale ten show business je úžasná průprava pro tohle. To mimochodem je to zajímavý, já třeba v Americe hrozně moc lidí, kteří dělají třeba v špičkově, učí na univerzitách, tak vedle toho třeba hrajou divadlo, nebo hrajou na kytary, skládají písničky. A tady, když právě jako přijel třeba jeden Američan a říkal, a ten Šmucler, musím je prozradit, s tím se nepaktujte, on dělal šaška v televizi. A ten Američan říkal, no ale to my děláme všichni v Americe. To je ten život, prostě musí být barevný a musíme si ho užít ze všech stran. A ta představa z 19. století, že někdo je zavřený v laboratoři, a to většinou nefunguje. Mají lékaři chodit do médií? Lékaři musí chodit do médií. Třeba ve Spojených státech je to tak, že když nechodí, tak má přímo jako problémy kariérní, protože se bere, že součástí toho doktora je, že vysvětluje ty věci lidem. Že prostě, aby ty debaty o tom, jestli někdo informátor, dezinformátor, lékaři mají říkat, jak to je, mají chodit, nemají si lobovat za nějaké svoje úplně věci, mají mít nějaký etický kodex, to znamená, nemá být úplně jasný, když třeba chválí nějakou metodu, že hned z toho bude mít peníze, což jsme tady zažili v nějaké éře covidu a tak, musí, to je součást práce lékaře, každý podle svých možností. No. Někdo hold v té Americe má ty velké pořady, já mám třeba to štěstí v Čechách taky, a někdo hold jako má to vystoupení jednou za rok, když mají hasiči ples, tak tam pohovoří o nebezpečí alkoholu. No a vy jste, nebo narazili jsme na ten show business, ta stávka, která teď byla, a to, co říkají ti... Já se přiznám, že tohle to fakt jako, to musím říct, že mě to jako, jsi říkal, že tady zakouřeno, to musím říct, že po Holcově zakouřeno. No trošku. A jsem říkal, měl jsem si vzít doutník, aby to bylo, a vy jste mi jde jako úžasný doutník. A já si teda jako... Prosím vás. Musím udělat to, co jsem se v tom show businessu naučil, to je práce s rekvizitou. Tak já na vás... rekvizitu, tak prostě... Já na vás nepohrnu ty otázky, já to ne, tak jako to... v klidu. Ne, já to užiju. No, pěkně si. Já teďka jsem dostal takový složitý přístroj, to je teď inteligentní test. Já vám test. To s dovolením... Už to tam se něco takhle... Jo, už to je. Tak. A vy s tím to umíte, jako jo? Já s tím to žiju. Já si vždycky říkám, že nejvíc pro firmu a pro vědu udělám, když kouřím doutníky, protože to má dvě roviny. Jedna, to vy nemůžete, všichni jako utečou, protože jakože smrad. Takže já mám hodinu klid. Takže mám hodinu klid. A druhá věc je, že tak to je přímo v lékopisu, že když se používá s rozumem, že jo, ten nikotin, tak on je to neurostimulant. Že jo. Sice spousta těch věcí tam není zdravých, to bych neměl propagovat, ale když si tak jako sedíte a hodinu si přemýšlíte o věcech, tak to se jako dostanu nejdál. Takže všechny zásadní věci v posledních letech mě napadly s doutníkem v ústech. Ne. No fakt? Fakt, jo. Protože jako klid, soustředíte se, koukáte do toho v ohně, ono to je takový meditativní, někdo jiný to dělá tak, že si třeba sedne do pohovky, kouká do ohně, má někde třeba nějaký krb nebo do kamen kouká, do televize, to ne, protože to musela by se vypnout zvuk, aby člověka nerušila, ale ne, je to tak. Nejlepší krb. Nejlepší krb, krb je úžasná věc. No, já k tomu show businessu zpátky, protože teď sledujeme, nebo sledovali jsme tu stávku, jo. A je to jedno, jestli teda požadavky lékařů a mladí lékaři a tak, nebo ti pedagogičtí pracovníci. Je to trošku show business, víte? Ta stávka, já jsem teďka jako začal úplně jako zásadní věcí, že mi se hrozně líbí. Teď jsem to nevymyslel, jsem ten název, měl jsem to jako, chtěl jsem to říct a vymyslel to jeden český miliardář. Si říkal, pojďme už neřešit tu Českou republiku a řešme jako tu Bohemii. Jo, to znamená, pojďme, to je tak jako špatně, že je to nereformovatelné.
Čili, ale ne, že bychom to jako museli zrušit. On říkal, ten věc je jiný. Pojďme si udělat myšlenkový koncept, že se vrátíme k něčemu, třeba Bohemia byla úžasná značka. Jo? A pojďme přemýšlet, jak by ty věci byly, kdyby byly úplně jako na čistém stole. To zná medicína. Jo? Máme dvě možnosti. Jedna, dneska jsem byl ze Sasama, to je úplně depresivní, protože jsem zrovna procházel teď nějakou studii a je 250 nejlepších nemocnic světa. OK, ty nejlepší jsou v Americe, ale v první třicítce jsou všechny nemocnice, s kterými my jsme tady jako Češi kooperovali po staletí. Jo, zná, v první desítce světových nemocnic je Charité Berlin, kousek za ní je na pravém břehu Jizery, to je té nemocnice v Mnichově, a pak je tam na 30. místě je nemocnice, která se stejně jmenuje jako ta v Praze, to je Všeobecná nemocnice, ale není to Všeobecná nemocnice v Praze, ale Všeobecná nemocnice ve Vídni, je sesterský špital. A teď oni pak tomu říkají štat špital. No, no. A pak je jako pořadí do 250 a ty naše nemocnice jsou někde zatím. Takže my budeme říkat, že to je 251, možná je to 1000, jo? Čili nevejdou se. A celý to je vlastně o tom, že první věc, co jsem dneska já s těma sasíkama řešil, jsem hrozně vděčný se saskou vládou, saský zubaři, že prostě oni říkají, tak to okopírujte. Co je na tom, když se podívejte, jak to tady funguje, takhle počítáme cenu výkonu, takhle se počítá ta věc, takhle se to dává. A já si to myslím taky, že? Takže vždycky říkám tady naší vládě, až to budeme dělat tak blbě, jako ty Němci v té Charité Berlin v Praze, tak pak vymýšlejme. Ale jestli teďka vymýšlíme nějaký úplný hovadiny. A teď jsem k té stávce, já jsem... Jo, no, počkej, tam ještě mě vysvětlete, co znamená ten čistý stůl. No říci jako, neříkat si takový ty věci, jako někdo říká, hele, nemůžeme reformovat zdravotnictví, to vždycky říká všichni z vlády, mi říkají, že Romane, vzpomínáš si, jak bylo těch 30 korun toho Julínka. A my jsme tady všichni, že chceme v té vládě zůstat a to zdravotnictví, tam když začneme něco měnit, tak nás vyhodí. Jo? A všichni pořád žijou tím, že Julínek letěl za 30 korun. Největší legrace na tom byla, že ten poplatek vymyslel David Rád, když byl v ODS, pak šel do sociální demokracie a upek je na tom poplatku. Jo? Ale nemají, já myslím, že lidi nejsou hloupí, že by to jako chápali a že se dá lidem říct, hele, umíráte o 3 roky dřív než Rakušani nebo Němci, jste s tím v pohodě? Asi ne. Jo, průměrná čekací doba na operaci tady proti Německu o hodně delší. A vlastně vy ani nevíte, jak dlouho čekáte, že v tom Německu se zapíšete do pořadníku a sledujete, jak postupujete v tom pořadí, nemůže vás nikdo předběhnout. Když doktor chce operovat vlastní dítě, tak pokud to není urgentní, tak ho napíše na konec seznamu, jo, a tak dále, protože prostě tak je pořádek. A tady prostě vám řeknou, teď ještě tohle vyšetření, tamto vyšetření, tohle. A vy říkáte, hergo, teď už rok jako čekám a furt se nic neděje, že jo. Čili to je jednoduchá věc, můžeme okopčit to Německo, čili když říkáte z čistého stolu, tak si říct, my třeba ve stomatologii máme nějaký rakouský systém, který dotáhnout, to zná, máme to něco takový, ale je to zbastený, tak to udělíme jako ty Rakušáci, nebo si říct OK, děláme zdravotnictví jako v Německu, to je na dlouhou přednášku, je to zajímavý, ale nemá smysl jako ladit to, co je úplně blbě. Jo, to samé jsou školy, jako co chceme? Chceme, aby ty děti byly špičkový, no tak jsou špičkový, tak se musí učit v cizím jazyce. My jsme tady slavně, teď se slavilo, že se zrušila výuka v němčině před více než 100 lety, se začalo dělat výuka v češtině. To bylo hrozně zajímavé, já jsem k tomu, pro nějaký kongres jsme scháněli data, jak se to stalo, že se začalo učit v češtině. A největší sranda byla, že ve stomatologii všichni Češi hlasovali pro němčinu. A skoro všichni Němci pro češtinu. A když se, to zní úplně bizarně, a když se nad tím zamyslíte, tak to tak bylo. Protože pro spoustu Němců ta Praha byla druhá, třetí šance, kdo se nechytil, a chtěli, aby se učilo v jazyce, v kterým jim ty Němci nemůžou konkurovat od jindy. A ty šikovný český děti chtěli být ty němčině, protože už se viděli, že když jim to půjde dál půl do Berlína, jako Einstein šel z Prahy do Berlína. No a my dneska všichni učíme v angličtině, takový divný, protože blízko je to Německo. No ale říci třeba to školství, tak co chceme? Chceme, aby ty naše děti byly špičkový, aby naše univerzity byly mezi nejlepšími na světě, no tak se asi musí učit anglicky, protože se počítají publikace v angličtině a tak dále, tak asi nemá smysl, aby na těch nejšpičkovějších školách to bylo v češtině. Když celý život já budu muset někde vysvětlovat názvy v těle a chemický v angličtině, no tak když se naučím v češtině, tak už mám nějakou strašnou ztrátu, že? Takže ty chytrý děti v něj by takhle. Nemá to být tak, že kromě bohatých rodičů, kteří zaplatí svým dětem základní školu a gymnázium s výukou angličtiny, že na nás koukají třeba obyčejní lidi a že když mají chytrý dítě, takže by na nějaký základní škole na Praze 6 se učilo od začátku v nějakých cizích jazycích a že třeba v Karlových Varech by se učili nedej bože německy, když přece to bohatý Německo je hned vedle a ten se to přece hodí. Ale to jsou různý
koncepty a my jsme se měli říct, jak to chceme udělat, aby to bylo dobrý a to zrealizovat. A jestli jako malinko někdo řekne teďka ta legrace, že doktoři řekli, že mají přesčasy, tak já bych říkal, to je super. Zrušíte přesčasy, no tak je spousta nemocnic, které by mohly fungovat jako v Německu, že to tam fakt v 7 večer zavřou, to znamená, tam celý den operujou a večer je tam někdo, tam hlídá ty pacienty, doktor je nějaký na příslužbě, spí doma, kouká na Stardance a když se něco děje, tak zavolá nebo přijede. Pak jsou větší nemocnice, kde zase neslouží dermatolog v Německu, ale slouží tam lidi na emergency, když se něco stane, tak přiběhnou takový ty ER. No a pak jsou samozřejmě nemocnice jako Motol, všeobecná v Praze, kde se bude dělat na směny, kde přijde člověk jako do fabriky na 8 nebo 12 hodinovou směnu, třeba noční, ale bude v ní pracovat. No a proč? A takhle je to jednoduchý. No protože tam volíme lidi podle nějakého jako soutěž krásy jako misky, to zná, kdo má lepší řeči. A celý hlavní problém české politiky je, jestli bude vládnout ten Babiš nebo všichni proti němu. Takže vlastně, a já to říkal ten hlad, že si neužiju ten doutník, že to prokecám. A zkazím, ne, já ho pak zastartuju znovu, aby ho neničil chudáka takhle, ale máme si povídat. No a my bychom vlastně měli nějakým způsobem neřešit tuhle nesmyslnou věc, protože já chápu, že byla nějaká emoce, někdo má rád Babiše, někdo nemá rád Babiše, ale my jsme se dostali na to, že dneska máme ve vládě lidi, kteří jsou úplně levicoví jako Piráti, jim to nevyčítám, pak jsou tam nějaký zbytky pravicový ODS, který jsou v rámci té ODS, co je, no a dohromady, když se sejdou na vládě, no tak se vygumujou, že jo. Čili musíme si říct, jestli ta hlavní emoce, jestli ten Babiš byl tak strašný zlo, jsme jako zvítězili. No pravděpodobně má velkou šanci se vrátit jako Fico na Slovensku, protože tam ty lidi zjistili, že tohle není cesta. Protože ne, že by to bylo špatně, ale prostě se ta vláda neshodla na Slovensku na ničem, no tak tady to může být taky. Ale to je přece vedlejší. Mě jako zajímá jako člověka, jestli běží ty špitály. Mě zajímá, jestli ty děti, když chodí do školy. Moje dítě, první dcera, chodila do takových těch anglických škol a teď syn chodí do české školy a mě zajímá, aby z té české školy byl úspěšný ve světě, aby ta česká škola fakt jako fungovala. Jo, a já mám jako pocit, že to jako úplně není, to nechci se teďka dotýkat té školy, kam chodí, tam se snaží, ale ten systém je jako z krále klacka, tak by měl někdo jako říct, Herkot, ty školy uděláme takhle, ty děti, co jim to nejde, tak je asi nesmysl, ne? Ta inkluze, že budou studovat v jedné třídě děti ultrachytrý a děti, které mají problémy, no tak jeden ruší druhýho v té Anglii třeba. A v těchto těch školách to běží tak, že ne, že by se ty děti jako vyhazují, ale všechny se sejdou v první třídě. No a přece v matematice a tak třeba v anglické škole typický se rozdělí ty děti do tří oddělení. Protože přece nedává smysl, aby dítě, které je talentované na matematiku, jako jelo rychlostí toho dítěte s tou inkluzí a zároveň to dítě s tou inkluzí se přece zaslouží, aby se to naučilo, no a na to se na něj musí fokusovat. Ne, že tam bude mu šeptat někdo do ucha a všichni budou říkat, tadyhle Matilda, podívejte se, jak nás zdržuje, jak je hloupá. Ona přece jako nechce být za hloupou, ona přece chce, aby to běželo, no ale v té třídě takhle jedný to nejde, ne? To je jako, nemůžu si já přece zahrát hokej s Jardou Jágrem, jako že by někdo říkal, hele, budeme dělat hokej tak, že teď to bylo tak, že ten Jágr byl privilegovaný a ten Šmucler hrál na tom rybníku blbě, uděláme inkluzi. Uděláme základno, Šmucler bude hrát jako na jednom křídle Jágr, na druhém křídle to bude bezvadný tým, jako. Nebude. No, ale pane docente, my se vlastně točíme kolem něčeho, co by se mohlo nazvat chyba systému. Ne, to je zásadní systémová chyba. To je tak, jak jsem říkal, co říká ten člověk, že s tou bohemií, a já mu naprosto věřím, že je to tak špatně, tak je to celý špatně, že tam jako malý věci, jednak se budou strašně ty lidi bránit. A je to třeba taková ta věc, to jsou takový ty myšlenkový věci, jako třeba teď nám zase od nového roku udělali hrozný problém s zákoníkem práce, rušili nějaký ty dohody a takový, je to strašně složitý. Ale já myslím, že ta idea nemá být, někdo říká, pojďme napravit tyhle parametry. A já říkám, pojďme zrušit zákoník práce. Jo, to znamená, pojďme si říct, že tohle to všechno nás strašně svazuje, říct si, nějaký lidi něco takového potřebují, já jim to nechci brát těm lidem někde v těch fabrikách, a přece nemůže podle jednoho zákoníka fungovat XTV, my ve zdravotnictví a tamhle, já nevím, Vítkovický, ocelárny, to prostě přece není možný, to jsou přece úplně jiný typy práce, jestli někdo chodí do práce na 8-hodinovou šichtu, je to těžká práce, musí se hlídat to prostředí, a nebo jestli vy si tady uděláte prostředí, jaký chcete, když si řeknete, že tady budete kouřit přímém televizním přenosu doutník, no tak si ho dáte, jo. No. Jo, ale ve špitále to asi nejde, to přece nemůžeme dát do jednoho papíru, tak je to celý nesmysl, takže jako bych začal tím, že bych říkal, hele, tak ten zákonník takhle, jak je tlustý, pojďme.
jestli to něco potřeba, ať se ty lidi dělají, dejte to do občanského zákoníku, ať jsou ochráněni ty zaměstnance, jim nechci nic vzít, ale jsme se přeregulovali, úplně jsme se zastavili. Jedna věc mě ve vašem případě, pane docente, jako nedochází už dlouho. Vzpomeňte si a dejte mi za pravdu. Já jsem před 2, možná 3 lety říkal, kdyby Šmucler kandidoval na prezidenta, tak já jsem ten, kdo bude sbírat podpisy. Protože toto, co říkáte, já všechno podepisuju, vy jste jeden z mála, který ty věci jsou ochotní ještě pojmenovávat a já se bojím, jak dlouho vám to vydrží. Protože na vás musí být strašný tlak díky tomu, co říkáte. Je, no, ale tak jako člověk musí jako vědět, když člověk jde, jak říkal ten Jager, když žijete ten hokej, tak občas vás trefí kelímkem od piva. No. A co mě nedochází, jak je možný, že vy nejste v té politice nějak aspoň v roli nějakého poradce. Vždyť vy to přece umíte, alespoň ty věci týkající se zdravotnictví, když ne změnit, tak pojmenovat. A to je přece to prvotní. Jenom krátká věta, ať si můžete oživit doutník. Ten Válek by měl přece klečet na chodníku před Asklepionem. Ne. A měl by čekat, až půjde Šmucler a říct, pane docente, prosím vás. Tak já to cítím. Ne, je to horší, ta situace v Čechách, tam to vysvětlím. My jsme teďka měli tenhle týden, jsme měli sraz profesních komor. To jsou vlastně velká část extrémně vzdělaných lidí. Jo, to znamená, tam komory, všechny 3 lékařské komory, ať si kdo chce, co chce, myslí, já nevím, samozřejmě velký názor, politický rozdíl, i když se slušně k sobě chováme mezi Kupkem a mnou, jsme z jiného světa, ale prostě lékařská komora jako celek je to 55 tisíc jako chytrých lidí. Jo. Pak je advokátní komora, velmi jaksi jako důvěryhodná, super organizovaná. Jsou tam daňoví poradci, jo, je tam spousta chytrých lidí. A my jsme se sešli jako po roce zase. Řekli jsme si, jaký budeme psát jako prohlášení k té vládě. A zjistili jsme, že nemusíme psát vůbec nic. Protože za ten rok se s nikým z nás nikdo nebavil. Občas jsme někdo byli na nějakém zasedání, kde říkali, jaký máte problémy. Advokáti řekli svoje problémy a oni jim slíbili, že je budou řešit, ale neřešili. Ale ani v jednom případě se nestalo, že by někdo přišel a říkal, hele, my jsme ministerstvo spravedlnosti a vy jste advokáti, o tom fakt asi víte všechno. Že? Pojďme jako si sednout, rozdáme si ty úkoly a pojďte říct tu věc, nebo u nás by někdo řekl jako, no my tady na ministerstvu nemáme ani zubaře, teď teda mají jednoho na částečný úvazek. Ale byly roky, že tam nebyl ani jeden. A teď tam člověk jako jde a oni mi jako říkají, jak se mají dělat ty zuby. A teď ty lidi třeba jsou inženýři. A říkají, jak to má být, říkají, my jsme tady na tom ministerstvu. A takže když se budeme poradci, já nechci mluvit o sobě, jo, ale já se ptám, proč jako šéf advokátní komory, proč to není tak jako na západě, že třeba v Anglii, v Londýně šéfové některých komor automaticky jsou na radnici města Londýna, protože když někoho si zvolí třeba jako ze svého středu advokáti, tak už nemusíme nic složitě řešit a zároveň toho člověka, ten člověk je potřeba, aby tam jako hned makal, ne že bude chodit po náměstích a sbírat hlasy, ale je potřeba, aby ty věci prostě procesoval s těma lidma. A nám chybí jako úcta k lidem, kteří mají profesi. Úcta k lidem, který i dřou, protože to je to pořád učňovské školství a tak, že prostě povl. Jo? Vždycky všichni řeknou, nemůže být každý chytrej, musíte taky jako za pár šupů někde, no tak to není ono, že? Přece i člověk, co dělá dneska u těch fabrik, to musí být, jako musí to umět, to není úplně primitivní. A my nemáme úctu k těm lidem, nemáme úctu k doktorům, nemáme úctu k právníkům, jo? Strašně se všichni klaníme před vrchností politickou. Furt ty média jsou uhraněný, co řekne někdo z těchto lidí. A oni ani často nemají co říct, protože nemají nějaký odborný background. A oni mají rozhodovat, oni jsou přece jako zvolil ten národ, aby když přijdou ty odborníci, politicky vybrali tu cestu. Oni přece nemůžou vymyslet. A proto Česká republika stojí, protože poslední lidi, co vymýšleli, byl Václav Klaus. Já vím, že se mu chodí, já mám hrozně rád pana prezidenta, ale to už jako drtivá většina lidí ho nezažila jako vůbec jako na vrcholu kariéry. Všichni už ho znají jako, řekněme, staršího pána, někdo ho ještě pamatuje jako prezidenta. No ale to byla doba, kdy jsme řešili koncepce. A od té doby, když někoho potkám v politice, tak mu řekne, hele Romane, jsi jsem tady za ANO, za ODS, to neřeš, já u toho chci bejt, chci jako si to pohlídat, chci dělat ty věci. Třeba není i úplně zlej, že bych to chtěl jako korupci, ale jaký ideje, to není žádný souboj ideí. A pak jsou to takové ty rozprzlý věci, jako máme v té medicíně, že
Říká, jak stomatologie, já říkám, no přijali jsme rakouský systém, chybí nám tady asi tři detaily, které mě ty Rakušáci, se jistě lidem líbilo, jako doporučený ceny, aby zubař řekne nějakou cenu, tak oni řekli, a tady zubní komora doporučuje tuhle cenu, tak mi buď řekněte, pane doktore, proč je u vás vyšší, nebo aha, tak je normální, tak já se nebudu rozčilovat. A pak je nějaká druhá věc, že když třeba nemůžete sehnat jako lékaře pojišťovenského, tak vám zaplatí pojišťovna to vyšetření i u nepojišťovenského do nějaký výše, aby prostě nebyl nikdo bez péče. No, takovýhle dvě jednoduché věci. A když mě vždycky minister Válek říkal, jak poštolovat stomatologie, a teď tam byly komise a tam mi radili politici ze Moravskoslezského kraje a zavolal toho, no bylo nás tam asi 30, jo. A všichni mi jako radili a my jezdíme jako v Evropské unii, všude scházíme se ty zubaři, děláme to do velkého detailu. A já říkám, tak udělejte pro lidi tyhle dvě věci, že každý zubař je může vyšetřit preventivku, že to zaplatíte a že budou doporučené ceny. A pojďme to nastavit za měsíc. To nemusí být ani zákon, pojďme to za měsíc nastavit. Ne, jsme se scházeli dva roky jak blbci na nějaký komisi, ta komise stejně nikam nevedla, protože jak se může jako radit, se omlouvám, ale jak může se mnou, který se tím zabývám celý život, jezdím, jsem v orgánech Světové stomatologické organizace, tak jak mi může poradit politik z Moravskoslezského kraje s takovýma těma řečma, řekněte panu, tady docentovi, co ty vaši voliči. Řekl, no tu jsem potkal paní Novákovou a ta říkala, že nemá zuby. No to já vím, že nemá zuby, ale to se musí systémově řešit. Tady nemůžeme si vyprávět veselé historky z natáčení. Že? Ty lidi čekají, že to vyřešíme, ne, že budeme brečet. Že? Pane docente, tak no. Já přečtu, co nám píšou lidi, jo? Mm-hmm. Abyste si mohl třeba i já musím odpovídat, že to je, jsme tady pro lidi, nejsme tady pro doutí. Jedno šmucle rovné, to je hezký. Jo. Škoda, že nejde do politiky. Takové lidi nám potřebujeme. Já to tvrdím už leta. Ne, já řeknu jednu věc. Politika není one man show. To znamená, když budou lidi, tak určitě jako bych do toho šel nebo pomohl, ale musí nás být. To nemůže být one man show jednoho člověka. To musí být jako to, co říká, krásný termín pro to vymyslel pan prezident Klaus, musí být koupěschopná poptávka. To znamená, nejenom, že to lidi chtějí, a musí to tak chtít, že si to budou koupit, to znamená, že by třeba do té strany vstoupili. No, že by něco takového dělali. Party třeba, nebo různý takový, jako s tím už by se dalo něco dělat, ne? Ale já myslím, že ta doba, kdy se to jako rozjede, už je skoro tady. Jo? Protože teď je evidentní, že jedna věc je, já znám osobně Andreje Babiše, ale všichni chápeme, že se vrátí, že to nepřijdou nějaký nový myšlenky. A druhý příběh je, že tato prostě koalice neví kudy kam, takže musí přijít něco jiného, protože přece takhle nebudeme čekat dalších 20 let. Věra 8917 píše, pane docente, pokud budu potřebovat nové zuby, tak bych chtěla kvalitu od vás. Je vůbec možné se k vám dostat? Nebolí to? Zásadní otázka, že samozřejmě už šetřím. Ne, tak já jsem zubní chirurg, dostal jsem slavně po 25 letech žádostí asi před třemi lety smlouvu na pojišťovnu a mé léčivu na pojišťovnu, to znamená, akorát jsem chirurg, to znamená, se ke mně dostanou lidi, kteří potřebují operaci nebo třeba řešíme, když peníze, zubní implantáty a mám normálně kolegy kolem mě, kteří berou pacienty celý roky a to jenom se vyvolala psychóza, že prostě doktoři je neberou, protože řekli honem, rychle jim zavolejte, no to vás nikdo nevezme, ale když tam přijdete a řeknete dobrý den, já bych takhle to, zavolejte mi nebo dejte mi vědět, až tady budete mít volné místo, no tak to přece funguje tady, já nevím, 100 let, takže i my bereme pořád pacienty a možná, že si tím nedělám dobrou reklamu, ale po 30 letech práce ve stomatologii furt beru pacienty, no, protože pacienti se taky vyléčí některý Jasně. pacienti bohužel umřou, někteří se odstěhujou, takže představa, že nějaký zubní lékař nikdy už nevezme pacienta, to si nedokážu představit. Pane doktore, když by to tady k té věře na vás bylo, někdo chtěl mít ty zubní implantáty, aby mohl do konce života říkat, mě to dělal sám Šmucler. Jo. A proč se nedělá něco takového, že jsou teda ty, já už jsem viděl x videí, že tam dá, někde na tom zubu vzadu třeba. To se jako punc. Jakože by tam bylo malý rš. Ne, já tohle zase nechci se vidět, ale tohle samozřejmě umíme. My teďka máme jakou věc, že chystáme, já jsem nějaký odborní společnosti, a protože chceme mít třeba u i tak obyčejné věci, jako je zubní náhrada, ta celková na pojišťovnu zadarmo, či ne snobery u někoho, takže budeme tam pravděpodobně dávat do té preskrizice nějaký značky, aby jsme byli schopni, no to má jako od úsměvných věcí, že máte seniory, který bohužel třeba mají Alzheimerovou chorobu a tak dále, a je dobrý, aby třeba ta protéza byla značená, když jim někdo pomáhá, aby se to nespletlo, aby se vědělo, kdy byla
kdy byla vyrobená, jestli ten pacient má nárok, teď je to hrozně složitý. Babičko, už kdy máte tu protézu? No tak asi 3-4 roky. No, ale na pojišťovnu potřebujeme přesně, aby to byly 4 roky. No jak já to zjistím, jo? Tak jako se to do té protézy jako vygravíruje. Ale měl jsem třeba nejšilnější věc, co jsem dělal, abyste věděl, co se dá dělat, tak jsem měl jednoho Němce a ten si přál mít jedničku ve tvaru braniborské brány. Tak jsme mu udělali braniborskou bránu místo zubu číslo 1 a jde to. No Mick Jagger svýho času měl diamant přece na tom. Diamant je jednoduchá věc, to se snadno nalepí a my jsme dělali jeden čas, to bylo technicky úplně zajímavý. My, jako nás třeba primář Barták vymyslel, že existuje Ples upíru, je muzikál, a ty zuby se tam dělali tak jako docela hloupě, že se jim blbě zpívalo, a nebo jim to nalepili a ten herec vypadal jako upír, třeba v Americe po tu dobu, co to hrál. A my jsme mysleli úplně jiný nadávací zuby, ale třeba Madonna měla takovou jako populární věc před pár lety, že měla jakoby zlatý nabroušený zuby, takový ty, co byly za socialismu. Ale to byly sundavací, takže jsme taky vymýšleli, jak je udělat, aby si je ten člověk nandal. Všichni říkají, ty máš zlatý zub, jo, a druhý den ho neměl. Takže dají se vymyslet neuvěřitelné věci. A pane docente, jak je možný, že se neumějí zuby nabarvit? No, umí se nabarvit jakýmkoliv způsobem. Jako myslíte, jako, aby se změnila barva zubu? Nechci mít zářit Hollywood smile, krásně bílý zuby. To krásně bílý je relativně jednoduchý. Zajímavější je, když byste chtěl mít třeba modrý, to je ve střední Americe historicky lepší lidi ve střední Americe měli modrý zuby. Jo, protože bylo to spolodrahokamů a podle toho se poznali fazety spolodrahokamů. Takováhle marnost už byla kdysi a poznali se jako indové, mají tady ty znamení, ano. Tak podle barvy zubu. A jinak zuby vybělit se dají samozřejmě vybělit, spoustu způsobů. No. Vybělit, to vím, že existuje. Ale ono to není, ale abych měl takový ten úsměv, takový ty zářivě bílý zuby, jak má Jirka Krampol. To nevím, jestli byste chtěl přesně. To nejsou úplně, on nemá ty zuby udělaný takový, jako by byly hodně nápadný, ale jinak hollywoodský úsměv, tady lidi to používají jako legrační termín, ale ve Spojených státech se to úplně přesně učí, když to tam děláme a je to, že hollywoodský úsměv je, že od zubu šestky je vidět přední třetina při tom úsměvu toho zubu. Jednička má 11 až 12 mm podle tvaru v obličeji. Mám tady mobil, jak abych se rád podíval. Dvojka, trojka, čtyřka. Ne, to se dělá. A jsou takový jako dneska, a už to dělá spousta kluků, tady nejenom my, ale spousta kluků po Praze, že se dělá takzvaný smile design, to znamená, že se jako usmějete. Dneska už se to dělá dokonce takzvaný 4D, to znamená, že si toho člověka skenujeme za pohybu různýho při úsměvech a teď se do toho vkládají počítačově různý tvary úsměvu a ten člověk už se sebe sám vidí, že když ty lidi na začátku přijdou, tak jako, jaký chcete zuby? No, chci mít zuby bílý a hezký, jo. A teprve, když ty zuby jako vidíte, tak najednou jsem si říkal, a malinko větší, malinko menší a dají se dát různý jakoby modely do pusy a s těma třeba žijete, takže my to děláme často tak, že ty zuby se vyfotíte. Jak jste to říkal? Řádně se usmát. A vy máte ty zuby, tak bych byl indiskrétní, kdybych říkal, kde je ten problém u vás. Ale u vás samozřejmě ten smile design by se dali dělat velký věci, takhle. Kdybyste to chtěl. Já to třeba nechci, takže všichni říkají, že mám jenom jednu jedničku a že mám spoustu nedokonalostí. A já říkám, mě to vůbec nevadí, já s tím jako umím žít. Ale když to někdo chce jako jinak, tak to jako umíme. No. I bezbolestně? Tam jako by, nevím, co by na tom mělo bolet, protože tam se ty zuby se většinou dostavují nějakýma fazetama, udělají se třeba drobný náhrady té skloviny. Jo, někdy jsem si dělal některé drobné chirurgické výkony, ale určitě se nedělá to, co si lidi myslí, vždycky ke mně přijdou a řeknou, já chci mít krásný zuby, všechny ty moje hnusné vytrhejte, dejte mi tam implantáty a nový zuby, no tak to je skoro vždycky ošklivý. Ale jako z těch vlastních zubů se dají dělat obrovské věci. Takže nějaká barva, kterou by se to prostě tak, jak to mám, nabarvilo na bílo, to neexistuje, ale... No to jsou dokonce dneska už existuje, že jsou lidi, co to jako nemají v pořádku, tak máte takový barvy na večer, že vlastně, když jde třeba dáma na ples, tak si natře takový jako bělítko na ty zuby a ono to pár hodin jako vypadá dobře, pak to jako zmizí, takže i to existuje. To dneska za peníze je v New Yorku dům. Souhlasím. Tak tady nám někdo píše, že vás zdraví a co pozvat MPA do Xaver Live, třeba na to dojde. Adam Folta, zdravím z Mariánek, osobní otázka, tedy pokud mohu. No. Pane docente, co máte na ruce za hodinky? V posledním potrženo sečteno, to byly Rolex Submariner, že v Asklepionu máte krásnou recepční. To jsou takový střihy rychlý, ano.
Ano, Rolexky jsem měl a, tak, a dneska mám ani vlastně Breitlingy mám a je to všechno blbá náhrada hodinek, který mám nejradši, protože se mi rozbily mi milované hodinky, to jsou primky svatý Václave, takže já nosím typické hodinky, které já nosím, jsou primky speciální kolekce svatý Václave, protože před domem, kde bydlím, zamordovali maminku svatýho Václava. Tak kromě toho, že to je patron české země, tak jo, mám ještě takový zvláštní vztah a ty hodinky mám od arcibiskupství. Jako no, zatáčce? Tam kousek od toho, tam nahoře na Pohořelci, pravděpodobně se říká, že umřela kněžna Drahomíra. Vy bydlíte na Barandově? Ne, já bydlím na Pohořelci. Jo, tak. Teď tady někdo píše, dobrý večer, pane docente. I když mě byly 4 roky, tak se pamatuju konzultaci s vámi ohledně operací. Díky vám se mohlo opustit Hradeckou nemocnici a být péči Asklepionu. Děkuji za váš Asklepion. To je hezký. Děkuji, to je hezký. Jak člověk, já jako šéf komory, furt jenom řeším, že komora, to se málo ví, je vlastně nějaká kriminálka na doktory. Že furt vyšetřujeme nějaké, protože komory byly ustanoveny, jedna z hlavních důvodů je, aby řešili stížnosti pacientů, že ministerstvo a úřady to nevyřeší, nemá ty doktory, že? Ale my je máme. Takže já furt čtu jenom stížnosti na doktory, takže když někdo taky řekne, že je spokojený, tak je to pro mě šok. Zdravím vás i hosta, byl jsem před cca 10 lety služebně v jeho kanceláři v Londýnské a nespomínám si, že bych tam zahledl popelníček, to jsou ale změny. Ne, to tam ani popelníček být nemůže, protože moje kancelář je v nemocnici a v nemocnici se nekouří. Ale máme nahoře střechu a kdybyste přišel, tak máme porady na střeše v 6. patře, tak to je s výhledem na Prahu, tak to se přiznám, že tam někdy si dám. Ale já nejsem jako nějaký, všechno v medicíně a v lidském těle má být o přiměřenosti. Takže když si dáte 2 doutníky měsíčně, tak já bych chtěl vidět vědeckou studii, která by dokázala, že mi to nějak jako ohrožuje zdraví. Když si dáte, s tím alkoholem se dneska myslí, že to má být 0, ale OK, když si dáte 2-3 drinky týdně, tak je to taky jako relativně v pohodě. Čili je to o množství a samozřejmě v kanceláři nekouřím, protože v nemocnici se kouřit nemá. Správně. Ještě mi řekněte, myslíte si, že budou mít čeští lékaři výsluhy? Doufám, že ne. To je úplně pravý opak toho, co by mělo být. Čili já myslím, že právě jako kdybychom si řekli, co má být to zdravotnictví, jako kdybych řekl rychle, no tak ty mladí musí vzdělávat, ne že budou 3 roky se plácat v nemocnici, ale vzdělávat. Musí je mít míň těch kmenů, že když v městě XY Mariánský Lázně dojde doktor nějaký specializace, tak aby zkušený doktor se rekvalifikoval třeba během roku, ne že mu řeknou, musíš dělat 7 let kmen, tak on řekne, to dělat nebudu, tak ten doktor není. Potřebujeme, aby byli vlastně lidi hodnocený podle toho, jak se starají o lidi, aby k němu byli slušný mezi doktorama, ne že žádný rozdíl, jak se říká, ale obrovské rozdíly. To znamená to, co já vždycky říkám, že někteří doktoři si zaslouží 2-3násobný plat a někteří doktoři, já vždycky říkám, když tě to nebaví, jak jsou ty rozvozové služby na tom kole, ale budeš vozit ty hamburgery po té Praze, tebe zjevně ty zuby nebavěj a ty se tam trápíš. Jo? A jak bys to mohl být krásný kurýr, nebo by si mohl být někde třeba průvodčí ve vlaku, nebo něco takového. A ta medicína ti zjevně nejde. Jo? Čili já si jako nemyslím, že to má být tak, že všichni doktoři stejně, že když vystuduje někdo medicínu, tak je lepší člověk než ty ostatní. To miluju takový ty koeficienty. Jakože učitel 1,3 násobek obyčejného člověka. Lékař 3násobek obyčejného člověka. Protože to, jako, když jsem vystuduje, že jsem mudr, tak jsem za 3 obyčejní lidi. To je šílený. Ne? Má to být tak, že samozřejmě, ať je tady nějaký doktor zaplacený třeba super, když bude mít Nobelovu cenu za medicínu, a když je někdo prostě špatný doktor, tak ho o to vyhodíme. Já třeba, co jsem na stomatologické komoře, tak jsme začali vyhazovat a to doživotně a prostě to nejde, když někdo prostě se chová špatně, tak to nejde. Tak ty lidi čekají od nás, od komory, že prostě s tím, co je špatně, zatočíme, že dohlídneme na to, aby byl pořádek. My jsme tam o to, aby se zvyšovaly platy doktorům, jsme tam o to, aby nikdo neubližoval lidem. Měl jste někdy v Asklepionu svého doktora Cvacha? Stalo se někdy? Ty se snažíme se ty lidi vybírat, ale já spíš doktor Cvach, to je strašně zajímavý. V té nemocnici na Kraji města jsou totiž jako různý typy a jsou hrozně jako zajímavý v tom, že tak ten primář, co tam mají, to skoro neexistoval, můj třeba šéf, nějaký profesor Mazánek, byl takový ještě možná lepší. Ale třeba ty Cvachové jsou cený v medicíně a krásně tam ukázali, že potřebujete mít někoho, kdo někde prostě tam dělá ty archivy, skání tu literaturu, připravuje ty věci. A i takový lidi musíte umět využít. A třeba, když máte nějakého šikovného doktora, jako tam byl ten Strossmayer, tak je škoda, aby on dělal tyhle ty věci. A prostě nemůžete mít na to jednu věc. A na druhé straně třeba vždycky říkám, že doktora Strossmayera bych vyhodil z komory, což
teď se asi nestalo spoustu lidí, že to je populární postava, že? No ale on tam třeba vždycky ukazuje, jako, jak tam se jim nepovede v operace lokte a ten pacient si troufne říct, slyšel jsem, že to nefunguje. Že? A on letí tomu pacientovi říct, co si to dovolil, teď přece my jsme ty doktoři, my jsme dělali to nejlepší a když se to nepovedlo, tak ho budeš. A to prostě nejde. Jo, to prostě ten lékař musí prostě to zvládat, musí to být na úrovni, musí se chovat k těm lidem a jsme prostě ve službách. Jo, to znamená, vždycky, když přijdou ty a říkají, já jsem tady na zubek, jak se budu mít, a říkám, vítej ve službách a pouštím jim třeba sestříhaný úryvky z Porejcha. Takový, jak tam učí ty kochtíky a takový ty věci a podobně, já to s těma studentama dělám. Oni si na mě stěžují, já říkám, klidně si stěžujte, na hlavním nádraží je všude, ale prostě toho pacienta uděláš dobře a klidně, ať mě děkan řekne, že to nemůžu dělat, ale teď to prostě uděláš dobře, protože prostě, když to děláš to řemeslo, tak lidi čekají, že bude dobrý a tvoje práva a tvoje pocity mě zajímají jenom do určité míry. Ten pacient mě zajímá do vší míry. Pane docente, moc si vážím toho, že jste přišel. Ne, děkuju. Já jsem to, takhle jsem to tady vám zprznil doutník, tak já ho dokouřím někde venku. Úplně v pohodě, tam sněží. Moc krát děkuju. Děkuju, děkuju. A těším se na další natáčení. Děkuju, příští týden točíme, myslím, čtenu. Že jo, tak se těším. Tak jo. Děkuju. Děkuju, a mějte se všichni fajn a tak krásný výročí, krásná sláva, tak slavte s těmi, co pro vás vysílají. Děkujeme. Děkuju, naschle. Vážím si toho. Tak přátelé, docent Roman Šmucler, takový překvapení, vidíte? A on pan Šmucler z Německa, jak říkal, jo, a ještě odpoledne paní Brouční volala a říkala, pane docente, stavíte se večer, jo, jsem v Drážďanech, já mám prostě rád takový akční lidi, jako je docent Šmucler a všechno, co jsem tady říkal je o tom, že by měl jistý pan Válek klečet na kolenou před Asklepionem a prosit pana docenta Šmuclera o radu, to myslím naprosto vážně, v tom ani nebyla sebemenší nadsázka.